první set se rozehrál v základní sestavě, trenér Dvořák sáhl ke střídání a zdálo se z tribuny, že s tím rozhodnutím ze změnou sestavy nejste vůbec spokojený. Jak to bylo? No jako nebyl jsem spokojený, ale to tak většinou má každý to chce dohrát a myslím si, že jako rozhodnutí bylo správný, protože Fičo to pozvedl a díky tomu jsme vyhráli, hlavně jako zlepšil přihrávku a o to šlo. Kluci to zvládli, 3 body jsou, to jsme chtěli a to je podle mě nejdůležitější. Ještě se v úvodu utkání projevilo na Jihostroji to dlouhé, náročné cestování z ruského Kemerova. Myslím si, že kluci to zvládli v pohodě, že tréninky vypadaly, takže jako myslím si, že se to nepravilo, spíš nás to jako pozbudilo nahoru a ty koncovky právě tady kvůli tomu Kemerovu jsme jako takhle hezky zvládli. Liberec přicestoval do Českých Budějovic s novým trenérem Petrem Bromem. Je to pro ten tým impuls? Myslím si, že určitě. Vždycky to je impuls pro ten tým, kterýmu se nedaří jako nový trenér, změní tréninky. Myslím si, že Kovalčuk jim hodně pomůže, protože to je starý zkušený nahrávač, který nevypustí ani jeden balon, co jsme mohli teďka vidět. A myslím si, že jak pojedeme zpátky do Liberce, takže to tam bude ještě těžší. A byl to poslední domácí zápas před vánočními svátky, co byste vzkázal pod stromeček fanouškům Jihostroje? Vzkázal bych pod stromečkem, ať se baví volejbalem a hlavně ať jich semka může přijít co nejvíc, to si myslím si, že je nejdůležitější jak pro nás, tak i pro ně. Projevila se ještě ta dlouhá, náročná cestovatelská anabáze z Ruska? Já si myslím, že se to projevilo po celý zápas, to nebylo jenom v úvodu, ale Liberec hrál dobře, dobře servíroval, byl odvážný a nahrávač Kovalčuk, který přišel, tak jim to nějakým způsobem sklidnil tu hru a bylo to těžký s ním. Často rozhodovali video challenge, že to je vlastně trend extraligy. Vy jste byli hodně úspěšní v tomto zápase, máte na to speciální recept? Ne, tak recept je sledovat dobře hru a hlavně v těch momentech, kdy rozehra nekončí a je to během rozehry, tak musíte být rychle se domluvit s asistentem, aby máčknul, dokud se může chytit ta poslední rozehra. V utkání jste prostřídal několik hráčů, ale zůstali 2 blokaři, znamená to, že jeden z nich má zdravotní problémy, Sedláček třeba necestoval ani do Ruska. Tak Oliver má už 14 dní problémy ze zády, takže Oliver dneska nebyl připravený vůbec na hru, jenom se pomalu po rekonvalescenci se dává dohromady, takže jenom se rozcvičoval, pinkal, ani neútočil, ale doufám, že do konce týdne by mohl být použitelný. A docela rychle jste změnil sestavu smečařů, Licek nesplnil to, co jste od něj očekával? Tak u Lidska to ani nebylo tím, že nesplnil, co očekával, tam my jsme prohrávali, tam se muselo něco změnit, tam prostě to bylo změna vyloženě vynucená tím, že jsme prohrávali o 3 body, o 4 body, tak jsme museli něco dělat, to prostě to tak je. Bylo to poslední domácí utkání před vánočními svátky, co byste vzkázal fanouškům? Tak samozřejmě příjemný, klidný svátky, hlavně svobodný svátky, aby mohli navštěvovat známí, aby mohli se bavit a nebyli jsme omezení. Když se zeptám na ten speciální volejbalový cíl pro rok 2022, je to postup do finále? Tak nevím, jestli je speciální a ten cíl je tu vždy, takže není speciální, je to postup do finále.